Gang, zdravíte milionovi u další reakce. Dneska si nedáme nic pěknýho, nic zajímavého, nic poslouchatelného, nic hezkého, nic prostě normálního. Dneska budeme nadávat, dneska budeme blít, dneska budeme ty vole zvracet, srát a chcát na obrazovku, protože se jdem podívat ty vole na největší bizár v republice, který prostě já vůbec nedokážu ustát. A to je... Píčo. Já to ani nedokážu říct. To je kapitán Demo. Do píči. To nejde říct. Kapitán Demo se svojí se svým reklamním trackem nalíl. Takže dnes se podíváme, jak už jsem říkal, na takovou maličkou verzi, žádná plná verze, jenom demo. S trackem ty vole Lidl, jmenuje se to oficiálně Hlas Lidlu, celý videoklip Lidl Česká republika. Takže Lidl se musel úplně posrat, musí vydělávat úplně bambiliony ty vole, a to já bych narval ty vole do proma s někým úplně jiným než je kapitán Demo. Nicméně já jsem se dozvěděl, že kapitán Demo prostě udělal track k Lidlu, respektive nějaký reklamní vole sranec, blitku. No tak se na to jdem podívat, co vlastně za strašnou věc, ty pičo. Já už teď pálí oči, toho tady jenom vidím vole. No tak jdem na to. Týden značkových slev v Lidlu. Cože? Týden značkových slev v Lidlu. Tak to mělo prcej do zadku, kámo. Kapitán Demo je totiž chodící vole bižuterie. To je sama Prada, Versace, Gucci a v Lidlu neprodávají nic jinýho. No. Já ani nevím, co se prodává za brandy v Lidlu. Nějaký jiný brand než Lidl? Já mám Lidl jako rád, teda měl jsem až do téhle chvíle, ale... Lidl. Konec. Tak to nezvládám. Kámo, já jsem se měl vzít nějaký... Mně se z toho jako zhasl kabel. Já se tomu nedivím. Jako absolutně vůbec. Ty pičo. Jasně no. Jasně. To je přesně to místo, kde si já vždycky nakoupím něco k jídlu. To je punchline, vole. Lidl, to je to místo, kde si koupím něco k jídlu. Kámo, jakože jestli kapitána Dema někdo zasouvá do repu, do hibopu. Rozhodně se nepůjde sebe ukončit a rozhodně nebude dělat věci, co dělá Mili ve videu, to by se totiž YouTube nelíbilo. Co to je? Jak bývá jejich zvykem? Půjčený vrtulník určitě, stejně tak jako i půjčený zlatý Mercedes a půjčený vlastně všechno. Co mají na sobě, ty víč, vlastně úplně všechno je půjčený. Jako co to je, ten zlatý košík, kámo. To má být jako... Vidíš, jak z toho bliju, ty vole. Lidl udělal kampaň reklamní, vole, kde kapitán Demo přilítne vrtulníkem jako největší pimpulín. Oni tam natáhnou přes to, vole, posiflený parkoviště, vole, od těch aut, jak je posiflený, vole, těma olejovýma skvrnama. Přes to natáhnou rádoby červený koberec pro pana kapitána Dema. Dotáhnou tam jakousi, vole, rádoby ceduly, vole, rezervé pro vrtulníky. Jediný, co je dobrý, je ty, vole, ta letuška, ta pilotka, vole, co řídí ten vrtulník. To bych jako dal. Leží na tom, jestli přijedu, přiletím nebo přijdu. Jako, co ti k tomu mám říct? Tohle se víc než demo, vole. Tohle je brutál. Jediný, co necením ještě, je mi tam trochu líto toho Jordana, ty vole. Jordan Hatch, vole, vůbec by nemusel dělat koudle věc, ty vole. Chodí se, vole, s Emou Smetanou, taková skvělá, vole, krásná. A on tady se vozí jak retard, vole, v kroksech, vole, ve zlatém vozíku. Kámo! Ještě jsem si vzpomněl, tak nezáleží na tom, jestli přijedu, přiletím, nebo přijdu. Přijedu v pučeným, přiletím v pučeným, ale jako přijdu, jasně, no. Jak jinak než po svých, běž po svých do Lidlu, vole. Zlatý vozík, brand pitli. Kámo, mě z toho zle. Brad Pitlík.
bílý rukavičky, oči jak... Kamo, co to je jakože? Já vůbec nechápu ten smysl toho, že vole, gumový medvídky, vole, sleduješ, vole, jak diamanty, kámo, jak tam jsou v tom naskládaný. Se někdo úplně posral, ne? Čubičky, trochu zeleniny, maso... Kámo, já si fakt blihu, jak tam skáče v tom Lidl, já už tam nejdu, jako fakt jsem měl rád Lidl, ale co se stalo? Co se stalo? Vlastně reálně takhle ani nevypadají ty vole regály v Lidlu, ne? Když na to koukám. Všechny brandy jsou otočený, žádná jiná reklama tam není, čum na to, nic. Vole, tamhle toaleťáky, všechno je sundaný z brandu, kam. Já se ani nedivím, jestli s tím nechtěli mít nic společného. Polívčičky, jako od babičky. Sýry polívčičky, jako od babičky. Kámo, bars, který můj žaludek se nutí, vole, obracet, vole. Já nevím, kámo, já mám otravu krve z tohohle, vole. Bolej mě z toho ušní bubínky, mozek se mi narovnávají závity. Chci to hodně, chci to moc, dneska ten nakupu... Yes, běž do Lidlu si koupit něco mraženýho, protože kapitán Demo si válí prdel v tom mražáku. Tady vole, Jordan vole telefonuje s Magnum. A vlastně vole, Lidl ani neprodává originál vole značky jako je Magnum, takže nějaký nanu. Trvá to si celou noc, chce se mi chrápat, ale je to tady skvělý. Hej, počkej. To byl Řepka? Chce se mi chrápat, ale je to tady skvělý. Ne. Já teda doufám, že ne, ale připomněl mi ho. Kámo, přesně takhle, vole, zocítím vždycky, když jdu v Lidlu. Jo, jdu nakupovat, každej na mě kouká jako na kreténa. Dostal jsem nápad, vezmu si to celý. Jasně, kapitán Demo se jde vykoupit celý Lidl, vole. Bude trvat asi celou noc, chce se mi chrápat, ale je to tady skvělý. Dostal jsem nápad, vezmu si to celý. Já jsem vypnul zvuk, to je možná dobře, ne? Přijel zlatý nákladák, který po svém červeném koberci, vole, tam zaměstnanec Lidlu rve plné nákupní košíky, jasně, kapitán Demo si koupil všechno, protože si všechno může dovolit. Pak to zase všechno vrátí, protože je to půjčený. Jak je zasmoukovaný celý ten Lidl. Jasně, mám slov. Vezmu si to celý, Lidl. Tak tohle mě zajímá. Značkový týden v Lidlu. Značkový týden v Lidlu. A teď čum ten trapný joke, ty vole. Borůvky. Jako Barbery, vole. Flanel. To má být jako náhražka Fendi. Hrnec, jasně. Noči, vole, a.k.a. Gucci. Bulgur. To nevím, co má být za brand, kámo. Uzenáče, kámo, jako Versace. Tak to je to nejtrapnější, nejohyznější a vole nejnevkusnější, co jsem kdy v životě viděl. Jako OK, program si z toho dělá prdel prostě. Normálně se válíš mezi prachama, tady ten se válí mezi účtenkama. Zde přijedu, přiletím nebo přijdu. Tak tenhle ten záběr. Čum, jak přepatrá, dobře. Jak z pohádky konec, kámo. Jak z pohádky, kámo, tak za tohle to musel dostat hrozný randál. Číslo to má jako takový ušmouraných 200-300 tisíc, no. Nicméně, a ještě si tady přečtu, je to, vydal to jako oficiálně Lidl, ne kapitán Demo. Lidl, to je přesně to místo, kde si já vždycky nakoupím něco k jídlu. Nezáleží na tom, jestli přejedu, přiletím nebo přijdu, když jsem v Lidlu. Kapitán Demo zpívá o týdnu značkových slev v Lidlu. A vezme si to celý. Tak to je slogan, pičo, za který bych nedal ani korunu. A je to otřesný. Jdu si kouknout na komentář. Skvělý, geniální detaily typu tašky. Gratulace a pozdrav do Penny, jejich normalizačnímu sráči. Kámo, co? Se úplně posral ten člověk, ne? Ty značkové tašky
Budete, doufám, prodávat místo igelitek. Já je totiž nutně potřebuji, aspoň k noči, prosím. Kámo, co se s váma děje, lidi? Cením marketingové oddělení řetězce Lidl. To, co poslední rok vidím za skrytý humor v aplikaci a potom toto, za mě naprosto geniální. Možná sice více mojí generaci, myslím, že o tomhle marketingu se bude ještě jednou vyučovat. Zaměřuje zbytek trhu. Kámo, tak ty seš úplnej blázen, taky ty si myslíš, že tohle jako mladý baví, že tam kvůli tomu půjdou. Týpek ho dobře utřel. Kaufland, stejný vlastník jako Lidl, takže ten týpek má pokrytý jak mladý, tak důchodce. Ale to určitě teda, nemůžu se ztotožnit s tím, že by měli pokrytý mladý, kámo, jakože z toho, co tady, vole, udělali, si ten mladý takhle naflušou na ten Lidl, ty vole, protože to je něco neuvěřitelné. Asi to je chytře vymyšlený, protože je to bizár, je to chytlavý a lidi se prostě z toho tady serou, vole, v těch komentářích, jako. Ale teda, abych byl upřímnej, tak možná to ještě je o trochu něco míň hrozný, než ty, vole, Michal David, který vlastně udělal reklamu na Penny, ale toho snad sam ani nebudu tahat, vole. Kámo, takže svůj názor mi nech na tenhle ten track v komentáři, napiš mi, jaký track si dáme reakci, ať se trošku zase spravíme chuť po tomhle tom. Měj se krásně, děkuji, že shlídnul tohle zvracení až do konce a vidíme se u další reakce a doufejme, že na nějaký pořádný track. Tak zatím peace.